Co? 40 a 20. Celkem 60. Ne, Jo, tak já si jo, asi by tam už souvalo, to se uvidí. Asi by tam už souvalo. No. Moc velký. Je, když vám naučili ty karty. Jo, teď ti všichni budou poslouchat. Všichni budou na sebe. Teďka nám stačí. Ne, teď děláme lidí. Teď nám hodí, pokud si to vyzval dělat. Koupil ten grilovej, tak aby jsme ho vyzkoušeli tady. Tak ho ani nemusí pouštět do vody. To už můžeme rovnou rozpálit. Ne? No, Tak dáváte tenhle podběrám. Takže dáváš do tady chytí jako první. No. To se nadráží tu kurovičák, tak zkrátíme tu rybu. Dneska přijdi na práci, my to vzdali zkusí. To asi podržím, protože tohle chvíli na práci mají někoho po hlavě. Už to táhne. Já jsem myslela, že ji vyjde. No, já jsem myslela taky. Pak s těma boudičkama, nám se nejen takhle. No, já bych taky tu rybu a ještě ty boudičky. Jdeme na tu hlavu. Teď trochu. Vy držíte hubu, jo? Nebo ocas? Mě drží za ocas. Jo, to vytří. Možná ještě bych počítal. Možná půjdeme nechci tady někam tam dál, ať nejsi s tím mozaikem. Jo, ale jaký má fousy, vidíš? Veliký je super. Pouštíme ruku. Jaká je ta voda? Mokrá. Nejhorší, že tady má polovinu váhy, co tam ta. Jako fakt. Jsme stali stroutí. Se modlíte?
Ty musíme zprostovat teda. Jo. Jsme to? Můžu? A kdo bude víc nejvíc zkusíme. To je jasný, je? Ondro, dobrý. Musíte ještě takhle před sebe natáhnout, to je úplně tak velký. To počkej půl hodiny, jo? To je dělal, to je zvykle na sobotu. Také voní. Podívejte. Ale, ty jo. Má zuby. No, tak to má větší, to. Ne? Mám? Nemá zuby, ne, ale. Nemám, tam není vidět. No, asi dál vyzej ten. Čau. To horší. To mi tam dává ruku rovnou. To je žralok. Jak 40-kilová ženská. Takový jsou ještě. Tady taky divoká ženská. To je ten. To mami nemá souby. Když tak mohl bych taky udělat fotku, jo? Takže... To je jak žraloka. No. To je dobrá kolíska. Jen to třeba fotit, a ne držet tebe. Nevím, jestli to tam bude vidět. Já tam to nevidím. Na mobilu. No. Leskne. Musíš to přiblížit. Potom si asi dvě. Když se to tak hodí do počítače, tak já vždycky jsem se překvapená, jak jsou to krásný fotky. Vy potřebujete tu fotku na ten byl morté, já se sám. Jo. Tam něco, já to ale neumím sama přetáhnout. To už je na mě moc. Jako počítač. Jiný ta, co mi říkal, takže vybíral, že 3 děti víc a tahle má tu jednu poutičku takhle, ale ta je celá černá, jo, že taková fakt, co jsem je viděl, tak kdyby jsou prostě dodřený, jo, krvavý No kouzla, tohle tak. už nebude asi. No, Kakry už ti jedou na pomoc. Strejda zapsáhne. No. Jsem nečekal, že jsem překvapil, že mi říkáš, no, že jsou tak plus minus stejně velký. No jo, ale vypadalo to tak, že? Právě. Budeme měřit, má tady metr schválně. Takhle metr takhle držet ty pěstí, že? Těch prvních 10 cm. Možná mohli. Jsem odskočit ještě. Je stejně dlouhá jako vy, ale tohle vy neuděláte. Že se otočí? Ne, takhle se stočíte do klubička. To se stočí. Jsem se ptal, jak to vyroste. Ty tam mají 20 let v těch mydlovarech. No, jaký to? A 2 metry má. No, co to je labu? Ne. No, vidíš, tady lítá. To mám No ne my. Ježišimarja, nestrašte mě. To jsou tady jiní adepti. No teda, už to víme. Čeká se na čápa. Leživýho, no. Potřebujete to mít takovou Ne, my ne. My už toho máme dost. Danesku. krásný. No, to je A paráda. ještě decháte? Jo. To je. Tak, To je galerka. to bude tačko fotit. No, dneska.
Jo? Jo. A si na nich sedněte, až vás povozí. Ona fakt lehká. Je lehká, až ještě. Jo. Ještě pořád taky břicho. To je kus teda. Tak, ty jsi jak papa. Jo, aha. Já jsem se... Dobrý, tak já pouštím, jo? Ať půjdu pryč. Já jsem mu zamil ty a Franta je pod vodou. Jo, hlavně, že tam mám tvojí hlavu, Danečku. To je dobrý, já hodím tam nějaký rák. Tak co, někdo do vody ještě? Už nikdy. Ondro, prosím tě. Ej, dám tu pusu teda. Ať se má dobře. Ale opravdovou, ty jo, nejenom tak. Ne, si půjde francouzáka. Jednu. Žádnej dudlan to nebyl teda. Trošku tohle, rozproudí, aby tohle. Jo. Ty pusy? Jo. Tak, chlapka. A rychle pruty.